začátku války, to znamená s menším 670 mm kanónem. Jeden z nejslavnějších tanků všech dob, možná řekl bych i nejkrásnějších. Což je samozřejmě v tomto okamžiku boje stroj, který je schopen zvrátit vítězství na stranu Rudé armády celkem nepochybně. Vidíte, že za tankem se pohybuje takzvaný tankový desant, takový výsadek. Vidíte, že tanky mají motory, které kouří. Kdybyste to viděli, to má zásobníky jak kulomet. Němci vtrhli do Ruska, mnoha vojákům, téměř všem určitě někdo z rodiny během války zahynul a v tom takovém napětí psychickém, které souvisí.